Tak, točíme, jo. Tak to jdeme zkusit, přátelé. Jdeme to zkusit. Zkusíme vzlétnout. Tak, for. Hezky. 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 Dobrý. OK. Start recording. Start recording. OK. Hezky. Jo, jedeme. Přátelé, tak já vás zdravím. Mám tady super unboxing tohodle úplně zcela nového dronu na českém trhu a on je v prodeji teprve od 1.7. od července, takže následující video a živáček bude pro všechny, kteří máte rádi drony a létání. Já jsem dostal k zapůjčení od firmy, se kterou spolupracuji už myslím, že asi 4 nebo 5 let, Stablecam, tak jsem dostal k zapůjčení tenhle ten super dron Evo 2. Evo 2. Evo 2. Evo 2. A je to od Autelu, od Autel Robotics a má to fakt jako neskutečné nové možnosti a netušil jsem, jak zase by se to všechno mohlo posunout jakoby kupředu. Takže pojďme se na to podívat. Je to jeden z prvních dronů v České republice a teďka v pátek to bude mít na Novém Smíchově v Praze, v Datartu. Oni mají, myslím, teďka 3týdenní nebo 14týdenní nebo měsíční exkluzivní předprodej. Tak v pátek tam bude, myslím, od 10 do 15 hodin speciální premiéra právě tohohle dronu s doletem až 9 kilometrů. O, 9 kilásku, ty kráso, hustý. Takže takhle vám to ještě zaberu, jak to jakoby vypadá. Mají to krásně zabalený. Tady vám můžu ještě přečíst, co všechno tady nabízí. 8K, je to jeden z prvních dronů, nemyslím těch úplně mega profesionálních, který stojí 200-300 tisíc a jsou určené k natáčení, já nevím, profesionálních filmů a tak dále, ale tohle je jeden z prvních takových těch dronů určené pro domácí použití, které má 8K rozlišení. Bomba, 8K, 48 megapixelů je tam fotka. Takže krásný obraz. Dále tady 40 minut říkají, že s tím budete moci létat. Jo? Tak to je samozřejmě otázkou, ale myslím si, že těch 30-35 minut to bude super. Takže pojďme si to odbalit, už jsme si to takhle představili. Tady je taková pojistka, že jo, klasika. A teď nastává ten moment, že Kavalčík... už to jde. Kavalčík nemá nechty, tak, pic, tady jsou takové ty pojistky. Ty prdělo. Jo, takhle, aha, tak já vám ukážu, tam je další krabička. Další krabička, takže já asi z toho vytáhnu ten kufřík. Wow, dobře oni, to je hezký. Tak to je hustý. Tak tuhle krabičku asi teďka dáme na kraj. Ty vado, dobře. Dobře. Takhle. A... ty brďo, takže podíváme se, takový krásný kufřík. Super je, že tím pádem to můžete kamkoliv vlastně vzít. Jo. A ještě... Tohle se vám jako fakt nerozbije. Ty brďo. Ještě tady jsou nějaké pro jistotu samolepky. Tak a teďka nastává takový ten okamžik, jestli to jakoby dokážeme otevřít. Jo? Je tady něco.
Jo, to bude, aha. Kavalčík neviděl, že tady jsou po bocích tyhle ty odepínáky, tak pozor. A k sobě. A otevřít, pozor. A teďka by nám dron nevypad. Tak snad je tam všechno vidět, jo? Tram ta da da. Ty kráso. Dobře. Já vám to takhle zaberu trošku. Tak musím říct, že teda krabička je famózní. Jako kufříček. Kufříček na cesty. To je prostě bomba. To je bomba. Wow, čím začneme? Já si to možná dám vejš, ještě tady kvůli přenosu. Tak co vytáhneme první? Dobře, pojďme se podívat samozřejmě na ten dron. Ty kráso. 8K. Ježiš, to vypadá nádherně. Co to je? Je to oranžová, nějaká taková oranžová? No, musím říct, že teda váží dost. Váží jako fakt docela dost. Kráso. Hustý, pěkný. Vrtulky, ještě s tím nikdo nelítal. Vrtulky pěkně ještě zadělaný. Tak já vám ho ještě takhle ukážu trošku zblízka. Ty vado, pěkný. On má i právě proto větší dolet, protože má větší baterku. Má dolet až 40 minut. Wow. Takhle. A takhle. Takže takhle vypadá rozložený. Pokud jsem četl správně, tak má 12 senzorů. Celkem 12 senzorů. Počkejte, já zkusím počítači. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ty krás. 12 senzorů. Pepavík, zdravím, čau. No, vypadá fakt jako... Vypadá krásně. Vypadá nádherně. Ty krás. Pěkný. Je tady samozřejmě krytka, která se dá oddělat, že jo? A takhle musím vám ukázat tu 8K kameru takhle z detailu. Bomba. To je krása. Ty krása. Hezký. Musím říct, že už jsem dlouho neviděl tak zajímavý dron. Gimbal taky pěkný. No, dneska to samozřejmě vyzkoušíme, jo? Musíme s tím zalítat. Ještě vám zaberu tady tu zadní stranu. Pojďme se podívat na baterku. Já dám na chviličku kufříček. Kufříček dám na chviličku dolů. Takže, baterka. Jo. Takže baterka. To bude 7100. 40 minut leta. Martin Doležal se ptá, jaká je cena. Já mám pocit, že to je 42, 43 nebo 44 tisíc. Jo. Baterka, dolet. Oni píšou 40 minut, ale znáte to. To máte jako i u elektromobilu. Vždycky tam musíte s tím doletem mít jako trošku níž. Takže podle mě reálný dolet bude 35 minut, když tomu trošku dáte nějaký sportovní mod. Takže baterka je jako fakt hustý. No. A možná se ještě počkejte, já se ještě podívám, jestli náhodou v tom balení. Jo! Wow! Tak pozor, přátelé! Tady je ještě 7100, další druhá baterie. Takže vy vlastně v jednom dronu máte fakt jako dvě baterie. To je super. To znamená, že dvakrát 40 minut létání, to vám jako dneska málo který dron dá. Vždycky si většinou musíte něco dokoupit, jo? Bomba. Dvě 7000, nádhera, pecka. Tak to jsem nečekal. Tak co máme ještě v kufříčku? V kufříčku máme tenhle ten ovladač, do kterého si samozřejmě můžete dát mobilní telefon, ale jednak, když nemáte mobilní telefon, tak to prostě nevadí. Tady je takový maličký vestavěný displej, jo.
a prostě můžete lítat jenom tady z toho, ale samozřejmě lepší je, když si tam dáte mobil a myslím si, že tam dokonce jde, když si dokoupíte, tak tam jde přidělat ještě na tablet nebo na nějaký iPad. Takže takhle vypadá krásně. Tady ještě sundáme antenky, rozlepíme a tady samozřejmě příjem. Dolet až 9 kilometrů píšou na balení a ovladač vypadá opravdu hezky a tady je ještě, já se s tím musím nějak seznámit, co to je tady tohle. Jo, tady jsou nějaké úchyty. Jo, to je asi pro lepší držení. Takhle, aby se vám to lépe takhle ovládalo. Příjemný, dobrý, no. Pěkný. Jasně, tlačítka, recording. Máte to hned pěkně u palců. Tady můžete ještě prostě štelovat kameru, zoomy a tak dále. Pěkný, moc hezký ovladač. Krásný. Tak, co tam ještě máme? Tak, tady už máme, jasně, nabíječka, klasika. Další kablíčky, že jo. No a to bude, jo, USBčka, že jo. Karty, manuál, nějaký samolepky, čistící hadříček na přední kameru. To vypadá moc hezky. A co pak máme tady? Tady jsou dokonce náhradní vrtulky. Wow! To vám taky jako dneska v žádném, nebo skoro v žádném nedají náhradní vrtulky, ty si musíte dokoupit. Moc pěkný. Super. A co tam ještě najdeme? To je asi vše. A tady máme ještě káblík. A to bude káblík asi na, jo, přenos. Redukce. Jasně, vidím tady trojku. A iPhone tady nevidím. Ale ten tam možná bude někde ještě jinde. Vrtulky mám. Tak dokonce těch vrtulek jsou teda celkem dvoje balení. Takže pecka. David Horák, umístím letadlo, tak dovolím si říct, že jo. Takhle, ale ještě jsem s tím nelétal. Pecka, pěkný. A co je tohleto? Ne, tohle taky není ten. No, takže tohle obsahuje ten kufřík. Takže ještě jednou rekapitulace. Jinak jsem koukal už na jiné dronaře na YouTube. A super je, že vlastně YouTube a Facebook podporuje 8K, jo. Takže já zkusím právě dneska natočit trošku krajinu. Pěkně, 8Kčko. Snad tomu Mac dokáže sestříhat. Takhle vám ještě zaberu, jak to vypadá v tom prostoru od baterky. Pěkně, tady se mi líbí, že má i ty konce těch vrtulek, že to ladí k té oranžové. Pěkný. Ještě jednou moc děkuju Stablecam, Pardubice, Hradec Králové, firma, se kterou spolupracuji opravdu dlouho. Měl jsem od nich půjčené už asi 5 nebo 7 dronů a tohle je absolutní novinka od Autelu, Autel Robotics. Oni dělají samozřejmě skvělé věci a tohle to je prostě Evo 2, 9 km dolet, já se to musím vždycky přečíst pro jistotu, 48 megapixelů snímky. A když tam takhle, počkejte schválně, já zkusím, jestli bude teda fungovat baterka, já teda rozdělám pro vás takhle exkluzivně, jenomže ono se to blbě dělá, když to musíte držet, tak pozor. Jedna, druhá, tak, třetí, zkusíme si, jak pípá ten zvuk a vidím tam nějaké dotazy. Cena je odpovídající, takže OK kombo. Jo, je to takový kombo, ano. 44 papírů jsou jebnutý, karosá, no tak prosím tě, ty asi se nepohybuješ v dronech, ale tyhle ty drony s tímhletím doletem. A pozor, tohle není 4K, jo? Prostě oni vám nedají jako 5K, 6K, 7K. Oni vám dají rovnou jednou tolik. 8K!
boží, jako já třeba jsem ještě dron s 8K kamerou, prostě možnost natáčení, nedržel v ruce. Ještě jsem neměl 8K, takže tohle je moje premiéra. Viděl jsem nějaké záběry kluků na YouTube a musím říct, že je to pecka, jako krajina. Má to ještě úžasnou funkci, což samozřejmě některé drony už mají, ale je tam takový jakoby zoom, ať už je to ve 4K, nebo vy můžete natáčet i 6K, anebo přepnete do toho úplně full 8 a pořád to má zoom. Já nevím, kolik je to, skoro 50-metrový zoom, nebo teď bych, abych jako nekecal, jo, ale je to úžasný, že vy si prostě zastavíte ten dron a normálně si zoomnete ten objekt, který chcete. Má to spousta nových módů, které ještě jiné drony nemají, takže musím to všechno prozkoumat. A tak počkejte, zkusíme, ještě odděláme. O, tak, další, co ještě, máme tu ještě někde nějaké papírky. Tak, takhle rozděláme. Tak zkusíme pípnutí, co myslíte, bude tam trošku baterky? Počkat. Asi ne, šťáva tam nebude. Zkusíme podržet 3 vteřiny. O! Baterka byla! Jo, už to tady fouká, už to slyším. Ty. Ještě vám zaberu tu 8K. Zdravím všechny, kteří se teďka připojili. Máme tady premiéru. Nový dron pro Českou republiku. Od 1.7. v prodeji. Myslím, že první 3 týdny exkluzivně v Datartu. Po celé zemi. A pak všude, kde se prodávají dobrý drony. A v pátek, pokud máte čas, v Praze, na Smíchově, v Datartu, v tom velkém nákupním centru, bude oficiální premiéra, já tam taky budu. Budu o tom povídat, budeme si pouštět ty záběry na LED 8K televizi, takže uvidíte přímo ten obraz, jaký bude. A vypadá to fakt jako skvěle. Nádherný. Těším se na to, takže já už to jdu nastartovat. Beru ovladač, kartu jsem si vzal taky sebou, takže sformátuju, uděláme ještě pro jistotu nějakou kontrolu a brzy čekejte další video ze vzduchu, jak to točí, a snad si i to 8K budeme moci potom pustit v mobilním telefonu. Takže ještě jednou děkuju Stablecam, Pardubice, Hradec Králové, a kdo má čas, tak tento pátek to bude datum, už nevím. Tento pátek prostě Nový Smíchov, Datart, obchodní centrum od 10 do 15 hodin. Já tam budu od 14 hodin, slavnostní premiéra tohohle dronu. Můžete si ho vyzkoušet, budeme tam mít takovou speciální klec, kde se bude lítat. Můžete si ho vzít do ruky, takže přijďte se podívat. Tento pátek, Datart, Nový Smíchov, exkluzivní premiéra. Fakt je pěkný. Tady tohle nesmím nechat samozřejmě. A ještě jednou díky za ty 2 baterky. Výborný nápad. Výborný nápad, kombíčko, pěkně. To znamená 80 minut letu. Nemusíte potom někam jet, prostě vyměníte baterky a lítáte dál, nebo přejedete na nějaké jiné místo. Takže jo, díky moc. Takhle ještě vypadá. A já končím přenos. Ahoj, čau, čau. A nebo co tam máme ještě za dotazy? David Kačica. Tak opatrně, Michael, jasně, díky moc. To je jedno, že nejsem dronař, ale výrobní náklady bych odhadoval při velkovýrobě tak maximálně 5. No jo, prosím tě, kámo, všechno má svoje výrobní náklady a jaké máme potom ceny. Proč stojí iPhone 40 tisíc? Všichni víme, kolik stojí asi výroba iPhoneu, a stejně si ho potom koupíš, nebo za 22, viď? No jo. Kafe ze Starbucksu stojí 109 korun. Co tam stojí 109 korun, taky si ho koupíš, kámo. Protože ti co? Protože ti chutná. Takže ještě jednou díky moc. Stablecam, zdravím, děkuju za tohle zapůjčení. Doufám, že to neroztřískám a doufám, že je to pojištěný. Krásný. Ještě vám to takhle, zaberu. Z téhle perspektivy. A tady je fakt ten boží kufříček. Takhle se to pěkně zacvakne. To takhle prostě vemete do ruky.
fakt jako hezký. Super, pevnej. To prostě nerozbiješ. To nerozbiješ. Pěkný, fakt pěkný. Krásný. Krásný. Ten ovladač. Hezký, hezký. Bomba. Bomba, bomba. A dvě baterky. Evo 2. 9 kilometrů dolet. Přátelé, 8K rozlišení. Já se tak těším. No dobře, už jdu. Už to vypínám. Čau. Těším se na záběry. Jo, já taky 8K. Jsem zvědavý, jestli to bude zvládat můj počítač. Díky, ahoj, čau.